Extraliga nám skončila čtvrtfinálovými zápasy, začíná a pomalu ale jistě se blíží semifinále playoff a zároveň nám jde do svého finále i playoff šance ligi. Přátelé, vítám vás u dalšího videa na YouTube kanále Haky Time. Extraliga nám jde pomaličku, ale jistě do finálových sérií. Ne finálových jako finálových, ale finálových jako finálových. Rozumíte tomu? Doufám, že jo. Protože včera nám skončil poslední zápas čtvrtfinále a to mezi Třincem a Českými Budějovicemi, kde to vypadalo hodně zajímavě, vypadalo to, že ta série bude zpočátku celkem jednoduchá a že Třinec svým stylem hokeje dokáže eliminovat vzdor českých Budějovic poměrem 4-0, nebo alespoň ty první dva zápasy tomu tak napovídaly, bylo to 2x2-0, Budějovice se vůbec nemohly prosadit, nemohly najít recept na perfektně organizovanou obranu Třince a vypadalo to, že to bude rychlej proces, jenže za stavu 3-0 pro Třinec se najednou Budějovický motor zvedl, a začal sérii dotahovat až do stavu 3-3 na zápasy a rozhodovalo se ve včerejším sedmém zápase, kdy Třinec, myslím si, že i větší zkušeností oproti Českým Budějovicím s vypjatými zápasy v playoff, si tento zápas pohlídal a perfektně takticky zvládnul a nakonec vítězstvím 2-0 postoupil do semifinále a doplnil tak tu trojku semifinalistů a skompletoval semifinále. Tím pádem nám postoupili Pardubice, postoupila Sparta, postoupil Třinec a postoupil Litvínov. Což možná série Litvínov Brno měla být série, kde to bylo tak alespoň z mého pohledu 50 na 50. Nakonec teda Litvínov ovládl tuto sérii poměrem 4-2 na zápasy, ale rodilo se to docela hodně zajímavě, protože Kometa začínala doma v rámci lepšího postavení v tabulce po základní části a doma prohrála hned úvodní dva zápasy a to poměrem 1-2 a 1-5 kdy Litvínov si udělal docela dobrý polštář a odjížděl, odjížděl do domácího prostředí s dvouzápasovým s dvouzápasovým vedením což ale nedokázal zužitkovat protože Kometa následně v Litvínově vyhrála 4-3 a 5-1 takže to Litvínovu vrátila a ukázalo se, že domácí prostředí úplně není tím nejvhodnějším pro tuto sérii a když se v, šest, v pátém zápase vracela Kometa domů tak opět prohrála a to 1-2 a rozhodoval šestý zápas, kdy Litvínov teda poprvé v této sérii vyhrál domácí tým a Litvínovu to zajistilo postup do semifinále, kdy vlastně Litvínov ten poslední šestý zápas vyhrál 4-1. Tady ta série, já jsem si říkal, bude to pade na pade, opravdu tam může postoupit kdokoliv. Možná po těch prvních dvou zápasech na kometě, který Litvínov vyhrál, jsem trošičku se přikránil k tomu, že by Litvínov mohl Nechci říkat, že být překvapením playoff, protože myslím si, že Litvinov nebyl nějak rapidně slabším soupeřem vůči Kometě Brno, ale určitě už dlouhý léta Litvinov neprošel před, přes předkolo playoff. Teď on dokázal projít přes předkolo a přes čtvrtfinále a je mezi čtyřkou nejlepších. Vlastně ze začátku sezóny tak málo kdo by asi typoval, že by Litvínov se držel na špičce. Litvínov se povedla první polovina základní části, kdy byl vlastně v top 4. Ale hodně lidí k tomuto postavení v tabulce bylo skeptický a furt řadili ten Litvinov do druhé poloviny tabulky, což vlastně ve finále se ukázalo, že Litvinov úplně pak neukočíroval ten závěr základní části, kdy, kdy to dlouho vypadalo, že si nakonec vybuduje ten přímý postup do čtvrtfinále, tu první top čtyřku, Neklaplo to, ale i tak si dokázali přes předkolo poradit a procpat se do čtvrtfinále a tam v celkem otevřený partii což si myslím, že tady ta série opravdu byla kdy jak Kometa nebo alespoň od toho třetího zápasu se to hrálo nahoru dolů jo? Tam myslím si, že velikánským přínosem samozřejmě pro Litvínov je, že podepsali bratry Kašičkoji kdy ty to tam neskutečně zbláznili, jo? to tam zvedli veškerou euforii, jak v hledišti, tak na ledě a spoustu kluků, spoustu těch hráčů Litvínova Uh, jde za nima, jo, naskočili jakoby na tu jejich vlnu, na tu jejich vítěznou, nebojácnou vlnu, což vlastně bratři Kašičkové mají, uh, David Kaše to ukazoval loni na Spartě, kdy já teda úplně nepochopím, že Sparta si ho neudržela, nepodepsala ho i na následující sezónu, protože ano, ta základní část, uh, David Kaše tam měl nějaký zranění v průběhu základní části, Uh, neodehrál všechny zápasy, uh, těch zranění měl hned několik. Jasně, uh, chápu to, ale potom přišlo playoff a David Kaše byl jeden z nejlepších hráčů v Dresu Sparty. Jo, opravdu uh, byla tam vidět ta jeho průbojnost, ten jeho neskutečný drive, to jeho zapálení pro playoff. A já jsem si říkal, tohle je prostě hráč, který Sparta musí podepsat. Ale viděl jsem, že už před playoff mu zatím nenabídla novou smlouvu, tak jsem říkal, ty, ono to možná ve finále dopadne tak, že ten Kaša z party odejde a samozřejmě tady na extraligovém trhu, na tom malém extraligovém rybníčku, jako se po něm strhne, strhne neskutečný boj. Nakonec teda on už po ukončení loňského playoff se domluvil s Litvínovem a Podepsal tam i jeho brácha, který měl taky nějaký zdravotní problémy FNHL, jinak nastupoval, myslím, že to bylo ve třetí léně NHL a to, co jako předvádějí bratři Kašiové, to je neuvěřitelný. neuvěřitelný a myslím si, že jsou strujcem toho úspěchu Litvínova a samozřejmě... Připojili se k nimi ostatní hráči, jako je teď Demon playoff uh, Lankirk. Kirk, to je neuvěřitelný, co, uh, co tady ten borec teď předvádí. Myslím si, že, že má už nějakých 9 nebo 10 kanadských bodů v playoff. Myslím, že uh, střel 8 branek a jako vede uh, produktivitu celého playoff a samozřejmě i Litvínova. Takže uh, tady to bude velice zajímavý sledovat. Litvínov teda prošel sérii 4-2 uh, nad kometou Brno a půjde v semifinále na Pardubice tomu se dostaneme posléze. Přeskočíme na sérii, která skončila jako první, a to Bílý tygři Liberec Sparta Praha, která skončila výsledkem jednoznačně. Když se podívá, někdo na výsledek nesledoval vývoj těch zápasů a koukne se jasně Sparta Liberec 4-0 na zápasy jednoznačný. Ale ono tak jednoznačně nebylo, protože když se podíváme na ty série, jak šly po sobě, začínalo se v O2 Areně Sparta, jelikož byla po základní části celkově druhá, tak měla výhodu domácího prostředí, že bude první dva zápasy začínat doma. No a první zápas skončil po samostatných nájezdech, jo? kdy Sparta vyhrála 3-2, samostatní nájezdy. Někteří hráči, co jsem viděl jejich rozhovory, tak říkali, že by vůbec samostatní nájezdy do playoff série vůbec nedávali, že by se mělo hrát v prodloužení až do rozhodnutí a to od prvního až do posledního zápasu. <kým> jsou k tomu názory různý, je to v pohodě. Já si myslím, že ano, je to taková dovednostní disciplína, někdy to je třeba nespravedlivý vůči vývoji toho zápasu, Myslím si, že ano, asi spravedlivější by bylo, kdyby se hrálo prodloužení prostě do rozhodnutí, ale já proti tomu vlastně jako nic nemám. Je to takzvaně technická disciplína a disciplína, kde je to opravdu hodně o štěstí, ale proč ne? Takže Sparta ten první zápas vyhrála až po samostatných nájezdech. Říkám, tam je to 50 na 50. Štěstí se přiklonilo ke Spartě. Ten druhý zápas skončil stejným poměrem, a to taky 3-2, ale už to nebylo po samostatných nájezdech, ale v prodloužení, kdy Sparta byla tím šťastnějším týmem a z domácího prostředí si do Liberce vezla dvou zápasovou výhru. V Liberci, tam už to bylo trošičku uh, takový nahoru dolů. kdy já jsem viděl, že Liberec už si po těch dvou zápasech říkal, uh, on měl totiž docela dobře organizovanou obranu jo, na Spartě. Uh, oba ty úvodní zápasy... Uh, Perfektně zvládal Liberec do obrany, ale fakt jako perfektně a dokázal eliminovat klíčový hráče z party, aby se neprosazovali a nedostávali se do těch nebezpečných prostorů. To se mu vyplatilo a vlastně dvakrát z toho vytěžil prodloužení nebo nájezdy. Jo. A už jsme se o tom bavili, tam je to pane na pane, takže ono to mohlo dopadnout tak, že Liberec si mohl domů přivést vítězství 2 na zápasy. Jo, úplně v pohodě. No, ale doma už trošičku bylo vidět, že zásadně změnili taktiku. A začali hrát nahoru dolů, ale uh, ani to nepřineslo, to kýžené ovoce a štěstí Liberci a prohrál Liberec doma 3-5, třetí zápas se Spartou. No a uh, co jsem viděl ty rozhovory po třetím zápase, tak uh, nechci říkat v žádném případě, že Liberec uh, zněl nějakým způsobem odezdaně po třech prohraných zápasech. Viděli jsme, co, uh, co skouleli český Budějovice proti Třinci, proti čtyřnásobnému mistrovi takže to vůbec ne. Ale bylo vidět na některých hráčích už e, takový, e, že už nevíš jako co. Jo? Ono, když prohraješ dva zápasy venku e, o malinkatej kousíček, neuhraješ alespoň ten jeden zápas a doma dostaneš 5-3, tak už jako taková určitá frustrace tam na některých těch hráčích Liberce byla vidět. No a šlo se do posledního čtvrtého zápasu, kde Sparta vyhrála 5-2, takže celkově 4-0 na zápasy. Můžu říct, že Spartě se moc nepředvedly hvězdy. Ať už se budeme bavit o takových těch hvězdách ve Spartě, ať už to byl Řepík, Horák, nebo vůbec ty první dvě lajny, tak ty se úplně neprosazovaly. Ono, Liberec si je po celou tu sérii docela dobře hlídal, ale ono pak, jako když se zaměříš, a většinou to tak v playoff bývá, že se zaměříš na ty první dvě liny, snažíš se je eliminovat a trošičku už pak jako upozadíš tu třetí, čtvrtou lajnu, čehož ale ve finále Sparta využila a neskutečně se tam rozjel Míra Forman, legenda Sparty, který leta letoucí hraje na Spartě, byl chvilku na hostování v Budějovicích, kdy se, to, myslím, že to bylo, nevím, jestli to byl minulý nebo předminulý ročník, kdy se nevešel do sestavy, tak ho dali, aby samozřejmě dál hrál tak ho dali na, myslím, asi 6 nebo 7 zápasů do Českých Budějovic, pak se vrátil s velkou grácí. Tak teď v playoff ty poslední dva zápasy myslím, že každý zápas po třech bodech kanadských, takže uh, to samý David Vitouch, který absolutně jako pookřál a začal bodovat. No pak samozřejmě uh, Sparta se může i opřít o dva velice zkušený golmany, a to Kubukováře a Pepu Kořenáře, kdy teda uh, druhý jmenovaný se ještě do brány nedostal. Nevím, jak to tam bude pro tu sérii, ale uh, můžeme si zase na druhou stranu říct, že výkony Kováře byly uh, taková jistota, jistota a klid a neprohrál se žádný zápas, takže není důvod k nějaký změně v brankovišti. Jasně Pepa Kořenář, uh, teď on už dostal i na těch přípravných zápasech reprezentace prostor, uh, je to mladý golman, určitě se bude dál vyvíjet. Uh, je zajímavý ho sledovat, uh, ty výkony v základní části obou těch brankářů byly téměř srovnatelné, ať už procentuální úspěšnost nebo průměr gólu na zápas. Takže si myslím, že ještě možná v, v nějaké sérii playoff dostane prostor, ale uvidíme. No a co samozřejmě je taková kanika na tom playoff z pohledu Sparty, tak je Zek Kasian. To z mýho pohledu, já když jsem to sledoval, jeho příchod byl okolo toho velký boom, poprask a tak dále. Zek Kasian přišel, podepsal tady perfektní smlouvu, Dlouho nehrál, myslím, že byl 6 nebo 7 měsíců bez hokeje, když přišel sem, takže uh, celý ten realizační tým, vemte si, když vám přijde hráč, dobrý, hrál NHL, má za sebou obrovské zkušenosti, uh, o tom žádná, ale přijde vám hráč do Evropy, do evropského hokeje, který 6 nebo 7 měsíců je mimo, mimo hokej, vole, mimo zimák, ty a přijde najednou sem a myslí si, ty vole, hele, já si to tady povodím levou zadní, ty vole, v pohodě. Já si tady trošičku naberu fyzičku, ty vole, a pak si to tam povodím. No tak absolutně si jako nedovedu představit, co ten realizační tým s ním musel mít za práci, aby ho připravil, aby ho zpátky hodil do toho kolotoče zápasů. No a světe div se, ono se stane to, že před playoff, těsně před playoff, uh, přijde zpráva, že Zek kasian z osobních důvodů opouští Spartu a vrací se do zámoří. Říkám, ty vole, to je za mě, z mého pohledu, absolutní neúcta k tomu klubu. Absolutní neúcta, ty vole. K celému klubu, realizačnímu týmu, ke všem, co, ho pod, co, co, se s ním museli natrápit, připravit ho tady na ten hokej, připravit ho do toho zápasového tempa a tak dále, a tak dále, a tak dále, k jeho spoluhráčům. A ke všemu, co se, co, co, uh, co, okolo bylo, aby se takovýhle hráč vůbec mohl přivést sem. Měl to být důrazný hráč, měl to být vyloženě hráč, který přicházel pro playov zápasy. Jo. Jo, přicházel těsně před koncem přestupového období a byl vyloženě dotažený na playoff zápasy, kdy uh, bude potřeba přitvrdit, bude potřeba si zjednat ten respekt, chodit před bránu, do předbrankového prostoru a tak dále. A tak dále. Ano. Uh, on na to má ty propozice, uh, on takový hráč je on dokázal ve své slávě být tady ten play-off hráč a kolikrát i rozdílový hráč. No ale já si myslím, že si tady spíš jako udělal dovolenou a že si jako vzal do Evropy a skasíroval tady nějaký prachy. Párkrát se tady sklouznul a zase, hele, děkuji, mějte se krásně, buďte zdraví, ale já jedu zase do prdele. Jo, takže za mě absolutní neúcta a i když tady nějaký, nějakých pár kanadských bodů za myslím gól a pár asistencí tady nazbíral za, za, za těch pár zápasů, co nastoupil. Tak ale tohle to byl absolutně jako úlet. Tohle to bylo absurdní, co se tady stalo a myslím si, že mrzí mě to i že některý pak hráči díky takovému hráčovi, který přicestuje ze zámoří, nedostanou šanci těsně před playoff a nedostali se do sestavy, aby oni ho pro playoff zápasy připravili, tak. To je, to, je to prostě šílený a já jsem já jsem tady to jsem absolutně nečekal. Já jsem spíš čekal, že on vyvede, protože když jsem viděl některé zákroky, tak bylo vidět, že, že jsou opravdu takový nešetrný, neohrabaný. A spíš jsem jako čekal, kdy on tam někoho jako narumpuje na manťák nebo, ne, nebo mu dá nějaký brutální zákrok a dostane jako trest, nějaký větší, a bude, bude po celý playoff. No, to se nakonec zaplať pánbu nestalo, ale odcestoval zpátky mise ukončena, dobrý, jde se dál. A myslím si, že kabina i trenéři se s tím poradili dobře a nenechali, nenechali to dojít do toho stádia, že by se ta kabina nějakým způsobem rozhodila, takže myslím si, že nakonec si s tím poradili. poradili dobře a myslím si, že tady byly nějaké excesy, že tady úplně nedodržoval správně životosprávu, jak by hráč před playoff měl a, a Hořava s Grosem jsou top trenéři na české scéně a myslím si, že se zachovali absolutně profesionálně a Kesian, Nekasian jeděl mu zpátky. Jo, dělají si šaškárny tam. Takže tolik série e, Sparty a Liberce. E, další série, která měla být jedna z nejvyhrocenějších sérií, e, byla série Pardubic a Hradce Králové. Velký boom okolo celé této série. E, derby. Tyto dva týmy se úplně nemají rádi, byly tam nějaký hecovačky, byly tam, byly tam vidět některé opravdu dvojíčky, které se hodně nesnášejí, ale nakonec si Pardubice poradili s Hradcem v poměru 4-1 zápasy, ale opět, stejně tak jako u Sparty s Libercem, bych řekl, že ten poměr vyhraných zápasů úplně Není ve stejné rovině s tím, jak ty zápasy probíhaly, protože když si to vezmeme od uh, samotného začátku, tak vlastně uh, Pardubice první zápas doma vyhráli 5-4, druhý zápas 3-2, třetí zápas vyhrál Hradec 2-1, zápas vyhrálo Dynamo 1-0 a pátý zápas vyhrál Dynamo 3-2. Všechno to bylo o gól, Jo. Všechno to bylo o gól. Opravdu se tam, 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 se to rozhodovalo v absolutních detailech. Absolutní detaily který, a maličkosti, které rozhodovaly o stavu každého toho zápasu té dané série. Takže neskutečně vyrovnaný a myslím si, že Hradec měl opravdu velikou smůlu, aby ještě víc potrápil Pardubice. Ve finále si ale myslím, že stejně i kdyby se některý z těch zápasů překlopil na stranu Hradce, takže by to stejně Hradci ve finálním zúčtování nestačilo a že by Dynamo tou sérií asi prošlo do semifinále tak nebo tak, protože přece jenom ta zkušenost těch hráčů, který v pardubickém dresu jsou, tak je jako nesrovnatelná s těma hradeckýma. Jo? I když Hradec je taky playoff tým, viděli jsme to i v minulý sezóně, kam až došel, Viděli jsme neskutečně vyrovnaný zápasy, které opravdu to byly jak řecko-římský zápasy kolikrát. Ale Hradec se dokázal probojovat. Ano, i když s malinkatou aferkou, která se ještě nevyřešila. Absolutní ostuda celý extraligy, že prostě dopingová aféra z minulé sezóny není, vy, není vyřešena do konce této. Nechápu, ne, nerozumím. Ale dobrý, to je zase na jiný povídání. No a Hradec ve finále... 1-4 teda na zápasy Prohrál a uh, Musel se bohužel uh, Sklonit a rozloučit uh, Z playoff ve čtvrtfinále Ne po ostudným výkonu jo, Je potřeba dodat No a poslední zápas Který jsme tady naznačili hned na začátku Nebo, nebo poslední série takhle. Uh, mezi oceláři Střince A, a motorem Český Budějovice Začalo to jednoznačně dvakrát 2-0, doma třinec vyhrál první dvě série, první dva zápasy, pardon, a bylo zase vidět, že Třinec naskočil do playoff módu. Třinec zase naskočil do toho systému, kde skončil minulou sezónu ve finále s titulem. Jo? Precizní defenzíva. Dejte nám pár příležitostí a my budeme vysoce produktivní. Takže jim opravdu Oni měli 4-5 střel, z toho dali jeden gol. V pohodě. Jo, a vzadu stále beton. Takže Budějovice to museli otvírat. Což se jim nevyplatilo a Třines to trestal. Takže první dva zápasy v Střinci jednoznačně 2-0. Říkal jsem si, hele tady ta série bude krátká 4-0 na zápasy. Pak přišel třetí zápas českých České Budějovice, kdy oceláři už vyhráli 4-3, takže už to bylo o gol. A konečně po dvou zápasovém mlčení střeleckém se motor prosadil a i když prohrál třetí zápas, tak už alespoň se dokázal gólově prosadit. No a přišel čtvrtý zápas a druhý domácí pro motor, který už motor bych řekl, že to byl asi jeden z nejlepších zápasů Český Budějovic, protože vyhráli 4-1, ale v tom zápase de facto od začátku, nebo minimálně v první polovině dominovali, jo, opravdu dominovali měli skvěle takticky ten zápas zvládnutý dokázali eliminovat nejlepší hráče třince a defenzivně super jo. což si myslím, že byl i zlomovej v této sérii, tento třetí zápas a, a, čtvrtý, pardon, čtvrtý zápas a výhra 4-1 Snížený v sérii na 1-3 a málo kdo by si řekl, že Třinec pak přijede zpátky domů a bude ještě odvracet další prohraný zápas. No ale Budějovice pak vyhráli i v Třinci 3-2, pak doma vyhráli 3-0. No a rozhodovalo se až v posledním sedmém zápasu, kdy... Třinec teda už opět se zkušeností a po třetí v této sérii vyhrál 2-0 co je takový zajímavý, tak Marek Mazanec nastoupil do většiny těchto zápasů jednou dostal prostor kacetl ale Mazanec má v této sérii vychytaný 3 -0. Jo, ať už ty nuly můžou být jakýkoliv ale zkrátka historie se tady na to neptá a jsou to 3 nuly pro Mazance jo, i když ta poslední tak přece jenom těch střel, tam bylo asi 10-11 od, od Budějovic v tom posledním zápase, ale prostě byla to nula. Pro toho brankáře to není jednoduchý zápas, když má 10-11 střel za celý zápas, musí se furt držet ve 100% koncentrovanosti, musí být neustále připravený, není to jednoduchý zápas i při takhle malém počtu střel. Každopádně, motor si myslím, že celou tu sérii, kdy vlastně on prohrával 3-0 na zápasy, tak celou tu sérii vlastně neměl co ztratit. Říkal, no hele, jdeme proti čtyřnásobnému mistrovi, třinec jednoznačný favorit v této sérii, nemáme co ztratit, pojďme to odevřít, tak to skončí 4-0 na zápasy, ale prostě zahrajeme si hokej. Okay. No a ono opravdu tady to se jako vyplatilo a motor tady tím přístupem tu sérii dokázal srovnat, ale až do toho včerejšího posledního zápasu, kdy už najednou to nebylo, ale nám už o nic nejde. No, nám už nám už teďko nejde postup. Tyhle. My teď, když vyhrajeme, tak jako postoupíme do semifinále a vyřadíme čtyřnásobního mistra. Takže samozřejmě to v, v, v těch hlavách a v psychice neskutečně zapracovalo. A najednou si viděl motor úplně, jak si ho neznal. Jo? Až příliš zatažený, takže Třinec de facto celý zápas dominoval. Ten jeho tlak třetinu od třetiny, sílil, sílil, sílil. Třinec někdy roztočil tak brutální kolotoč, že byly třeba 4-5 minut Budějovičtí zavřený ve vlastním pásmu. Vařili se tam, tam se, tam se prostě vařila voda, neskutečný, nemohli vystřídat, obrovský dlouhý střídání. Takže někteří hráči se dostávali s velkou prodlevou, pak zpátky na, na ledovou plochu. Takže Třince tady to absolutně takticky zvládnul. Nezatáhnul to tak, jak je jeho zvykem, ale opravdu se do toho motoru pustil a motor to prostě psychicky a takticky nezvládnul. Jo. Už o tom mluví jenom počet střel. 10-11 střel za zápas prostě nevyhraješ s takovým počtem střel za zápas. Ještě, ještě sedmý a tam byla jasná dominace a ukázala se ta obrovská síla Třince, že fakt jako. Tento zválcoval. Opravdu ten sedmý zápas zvalcoval. V této sérii se přikláněl důraz na dvě hlavní postavy, a to na Martina Ružičku z a na Milana Gulaše z Budějovic, kdy vlastně můžeme říct, že motor Martina Ružičku eliminoval, protože Martin Ružička v této sérii nedal jeden jediný gol, má pouze dvě nahrávky za celou sérii, takže pouze dva body. Když to Milan Gulaš dokázal třemi góly v této sérii, že je to stále elitní střelec, že na něm je postavená hra Českých Budějovic a rozhodl svými góly některé tyto zápasy. Takže souboj, takový imaginární souboj Ružička, Gulaš jednoznačně v této sérii vyzněl pro Gulaše, ale bohužel už neměl takovou tu třešničku na tom dortu v podobě toho postupu do semifinále. Takže tato série skončila 4-3 pro Třinec a myslím si, že na začátku si série nikdo netypoval, že by to mohlo dojít do sedmého zápasu. Ani fanoušci diváci a ani samotní aktéři uh, této série. Každopádně semifinálové série a uh, semifinálové s týmy máme jasné. Bude zajímavé to sledovat. Uh, začne to neděle pondělí. Uh, zápasama Pardubic s uh, Litvínovem a úterý středa zápasem Sparty a Třince. Takže vlastně odvěta loňského čtvrtfinále Sparta Třinec teď v semifinále. Sparta začíná doma, stejně tak jako Pardubice proti Litvínovu. Bude se na co koukat, no a my se zase tady spolu uvidíme a uslyšíme, až se bude rozloupávat série semifinálová, ať jedna nebo druhá, a už bude tak nějak Jasno, kdo bude ve finále a kdo o, v play-off končí. Tady si to zase rozebereme, řekneme si k tomu něco, jak se kterým týmům dařilo, jestli bylo nějaké překvapení. Můžeme si tady dát nějaké typy? Můžeme si dát typy? Rád zatypujeme. Takže série Pardubice Litvínov, můj typ, že postoupí Pardubice, ale pozor, 4-3 na zápasy, Joši. 4-3 na zápasy Pardubice. No a Sparta Třinec. Sparta Třinec, hoši. Teď vás překvapím, jo. Teď vás překvapím. Sparta Třinec, 4-2. Pardubice Litvínov 4-3. Sparta Třinec 4-2. To je všechno. V dnešním díle Haki Time už více do toho nenacpeme. Už teď jsme dlouhý. Děkuji velice za vaši pozornost. Můžete nás sledovat na sociálních sítích, jako je Instagram a Facebook, zavěnač Check Hockey Time. Můžete dát odběr tady na YouTube kanále, který se nám trošičku začíná zvedat. Mám z toho obrovskou radost. Můžete to podpořit i lajkem a budu se těšit zase u dalšího videa. Mějte se krásně a sledujte hokej, sledujte playoff extra ligy i šance ligy. Jinak ještě mimo jiné se nám Pomaličku začíná dohrávat uh, semifinále v Šancelize, kde uh, jedno semifinále máme dohraný, kde tím postoupil do finále a zopakoval loňský úspěch a druhá semifinálová, semifinálová dvojice Litoměřice Zelín, je to vyrovnaný 3-3 na zápasy a uh, bude se rozhodovat v sedmém zápase, kdo bude druhým finalistou. Takže je co sledovat, je na co koukat. Já mám radost z toho, že konečně je to nejlepší na té celé sezóně a to je to samotný playoff. Zároveň se nám nezadržitelně blíží i mistrovství světa v hokeji, který bude v Praze a Ostravě, takže bude materiálu a videí dost a dost. Těším se na to, ty nezapomeň sledovat i dál a těším se se příště. Mějte se krásně a čau čau.